jsem to. No, povídej. To bude. A se stížili mě už, no tak to není už problém. No ne, on vlastně jde do Škodovky. On jde do Škodovky, takže to byl jeho poslední jakoby zápas. A se stíží, že mu spadnou sluchátka. Ať mu spadne. Nebo jako, že on říkal, že jde do toho, do Rocket Sun, ale tam začal říkat, že to do Lockspeed Areny, takže já jsem tady jebla o ten rok toho spolku, ty vole. Super. Hej, počkej mi to. 1850, dobrý. What do you... Ne, to ne v pátek. Ale jakoby... Tady no jasný, tak jo. Jasný. Jako můžete nás... Hej, kámo, kdo tady je zase? Já mám... Jako... Okay. Ty nemáš to. Tady máš to. Vydá se do ruky. Jestli do mě někdo jsem si na 100% jistá, že budeme běhat, protože večer budeme spát. To není jak tak co? To není jak dohoda. Já se nezaotezávat. Jo, já ho mám. Jo. No já taky, já. Dobrá. No, my tu máme jaký vole... Johnny, kdo to je? Jdu k tobě. Co? Tam ne, třeba před... No, jdu doma. Já už mám strašný konec. A můžeme si tam vydat? Poslední večeře, poslední zkoza. Poslední dobu se nezdále nemáte. Viděli to svět, svět. After high school, when we first met, we make an Tě bučí, kdo to nepíše? Jo, čem já? Ne, pojď. Hej, já, proč tam je 219 lidí? Au. Olej, no. 202. Nevíte? Počkej, ale počkej na ten balon. Au, ty pičo. My musíme zakoupit, pokud hrajeme holky. Ne, nechceš to. Nám to, já to absolutně. Yes, a girl. Co to? To bylo. Obětování v Lulci, ne, není to v nějakém Lulci. Ani se nevím proč. A to jako dobrý. No právě, a tady potom. A filmy, to bude ale jako na jako autobus. Tam dneska zpíváme. Tam dneska zpíváme. Omylem jsem si zapnul peklo. Přešli si to. Daniela, přešli to dělej.
Kámo. Co to je za bordel? Žádný. Tohle? To je uklizený. Kde jsme? V Brně. Brně. Jasně. Obhledně za ružičky. Jo, mají. Okay. Jak to všechno tam nabíjí? Neučí, já panu. Ale ten se to nabíjí, ne? Nabíjí. Nenabíjí. Nabíjí Lily, protože to bliká. Ale tak Mají dost to nabíjí celý. tak nevím. Ale mě normálně to nabíječka nabíjí. Potřebujete na celý, co? Mám ho bude píšou. Nemůžeš, má kluka. Jo. A co? Má kluka. Od Lele. Jo. His best of time, his... Vle. Hej, takhle. Jak se tak vidíte, jo? Jak Dobrý, vole, jdu se věnovat streamu. Ček, vole. Máma, no. Sorry.